Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu si popovídáme a ukážeme replay s objektem 752, což je tank, který je totálně přepálený, je to takovej v úzovkách Bobject Jack 9. týru, ačkoliv ten tank, o kterém se dneska pobavíme, je 9. hevina, nikoli 10. TDčko. A ten koncept neprobitelného ruského tanku se nám tady opakuje, už s tímhle strojem videjko bylo, ale nikdy s ním nebyly replay, tak to teď napravíme. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. A tohle je krasavec, objekt 752. Uh, stroj, který byl získatelný uh... Pouze ne, řeknu to jinak. Stroj, který byl získatelný standardní cestu v bedničkách. Já jsem z těch bedniček vykraftil, hodně bedniček mě to stálo, neptejte se mě kolik, stálo mi to hodně bedniček, ale byl to jeden ze strojů, který jsem opravdu chtěl, protože jsem věděl už z testu, kdy testři testovali tady ten stroj, že tenhle stroj bude strašně přepálený. Tenhle stroj na testu, lidi na něm měli 3800, 4000 average, což jsou naprosto šílený čísla. A je to proto, že tenhle ten stroj na testu dvě uh, měl 2,5 sekundy interklip a 440 alfu. Uh, na live server se tenhle stroj dostal trošku upravený se 4 sekundama interklip a 430 alfou, nebo za 450 měl na testu, něco takového. A <coughs> VGčko si asi myslelo, že nerf interklipu a nerf alfy o 20 nebo o 10 ten tank nějakým způsobem zhorší. Nebo takhle, ono ho to zhorší, ale co je s tímhletím stream principiálně špatně, je právě podobně jako u Bobjecta to, že jste, nechci říct, nejste, tak, nejste zdaleka tak neprobitelný jako Bobject, ale jste extrémně těžce probitelný. Ale na rozdíl od, od Bobjecta uh, si tu svoji neprobitelnost musíte jakoby udělat sami. Hnedka vysvětlím. Uh, uh, vidíme, že arbor prostě skvělej. Tady kolem dělá 300, uh, 300 mm, 350, uh, 400, záleží na, na úlu. Ale nahoře máte dvě kopulky, které nablízko jdou docela dobře. Trefit je tady 210, 230 mm. Stačí vám nějaký gold a jste schopný probít. Uh, boky jsou extrémně silný, Máte tady spaced armor, uh, máte klasický V-shape, to znamená. Uh, jste výborný v side -scrapování. a i tenhle ten uh, přední plát dokáže obounceovat, vidíte, že tady jsou zajímavý úhly. Uh, to znamená, že tady ta vrchní část je schopná bouncenout, pokud využíváte uh, 7 nebo 8 stupňů deprese, který ten stroj má, teďka si nejsem úplně jistý, 8 stupňů deprese, což je na ruskou heavenu obrovský číslo. A uh, Tak jste v podstatě tady jako neprobitelný. Uh, pokud ale nebo můžeme si všimnout, že máte oscilační věž. Pokud fajtíte třeba na nějakým Lineu a zvednete takhle dělo, tak najednou ty kopule nejsou vidět, vidíte? Ty kopule zmizí. Tudíž jste sice neprobitelný, ale v podstatě jenom v tady tý, jenom v tady tý jako poloze. Kterou ale můžete jak kdykoliv. A je, je, ten trik je úplně jednoduchý. Prostě vy s dělem nahoru. A dáváte ho dolů vždycky jenom když chcete střílet. To znamená, že vy třeba fakt píknete na ten ridge, dělo nahoru, zjistíte, co kde, pak dáte dělo dolů, vystřelíte jednu, dvě, zajedete. A klasický lifehack, který se dá používat s hodně tankama, s hodně tankama doporučuju zvedat dělo, pardon, například takový Kranwagen, takový Kranwagen má, že úplně stejnou feature, vlastně to není nic jako hrozně neznámýho. Ale fakt, že vy jste v podstatě devítka a máte v úzovkách věžk Gran Wagna, tier-to-tier, je docela zajímavý. Samozřejmě, pokud máte velkou peny, 350 plus mm, desítkový TDčka nebo autoloudry s kalibrovkama, tak jste schopný probít tu věž i sem. Ale není to stoprocentní pene. Uh, ten stroj je naprosto famózní. Uh, rozhodně rozhodně si nemyslím, že ten tank je tak šíleně rozbitý jako objekt. Uh, Tímhle tím strojem, aby byl rozbitý, se musí umět hrát, což je koncept, který mi za nevadí a not gonna lie, tenhle ten tank je docela skill based, musíte jako fakt umět pracovat s tím armorem, protože to dělo, to dělo je sice fajn, máte skvělou pene, dobrou alfu, ale máte ty 4 sekundy interklip a docela špatný aim time, celkově ten gun handling není nic moc, to znamená, že vy nejste schopni udělat to jako joch, že prostě najedete někam a během 2 sekund máte 900 damage. Musíte počítat s těma 4 sekundami interklipu a musíte je počítat taky s tím, že pak nabíte 17 sekund po vystřílení. To znamená, že nemůžete nic. Uh, gameplay tady toho stroje si můžete určitě nakoukat, uh, na tomhle kanále najdete. Myslím si, že nějaký videjko, myslím si, že nějaký stream s tímhle strojem, a uh, případně nějaký záznam, případně pokud máte člena, uh, můžete si najít nějaký záznam streamu, pokud nemáte člena, tak uh, už od 14.90 Kč měsíčně se vám odemkne 800 záznamů dvou, tří hodinových streamů. Několik tisíc hodin watch time, jenom kdybyste chtěli. No, a to by bylo asi počáteční kecání k tomu tanku. Vybavení vidíte. Uh, podle mě armor, podle mě posílený pásy jsou ta cesta uh, rychlejší otáčení, protože se otáčíte extrémně pomalu. A jinak kalibrovky, kompresor, protože máte AP jako standardní náboje a ty náboje lítají velmi pomalu a ty ještě pomalej. Takže tohle si myslím, že je docela potřeba. No, a teďka už se jdeme podívat na replay, uh, který jsem s tím, tím stranem povedl uh, pár, dní, pár dní zpátky, konkrétně, konkrétně 11 dní zpátky, uh, disclaimer. Tady v té bitvě už jsem mimo bot matchmaking, takže jenom, uh, jak říkám, disclaimer. No, a jdeme teda na bitvu v desítkách, na ukempený kolej. A já tady jenom přesunu odpočet. No, a já jsem se ro samozřejmě rozhodl jít na MID. Uh, na MIDU Excelujete. Velká deprese, výborný armor, uh, autoloader, který je takový mm, s tím interklipem, ale furt je schopný dát během 4 sekund uh, 840 damage v průměru, což není úplně standardní. No a m Troska tady posítí hnedka uh, bolest, dávám jednu a dávám druhou, oni se, kluci se teda nějak poblokovali a vidíte, co jsem udělal, já jsem vytřídl a zvedl jsem dílo. A mělo to za následek to, že mě sem do věže, nebo možná do upper plate, kdo ví, něco bouncelo, nějaký hit. Pokud to byl heat M103, tak ten má 330 pen nebo 340, takže tam měla určitě šanci na probití. No, tamhle vzadu se spodl foch, já ho markuju. No ale jak jsem mluvil v garáži o tom dělu, že je docela špatný kort na takhle dlouhé vzdálenosti, tady se krásně potvrdilo to, to, co jsem říkal, plně doměřená rána a prostě Prostě ten, ten náboj tam pomalu ani nedoletěl. No takže uh, vidím, že tady nemůžu teďka nic dělat, tak si dávám nabíjet klip a uh, řekl jsem si, že změním pozici. Pane dostal nepříjemnou, pravděpodobně moje o té wafle, někde, která je zakembená tamhle někde vpravo, uh, za kamenem. No a já z této pozice jsem schopný counterat toho focha, protože vozím kalibrovky a tím pádem mám 370 mm na hýtu. První rána bounce, druhá rána miss, a ta, tady se si mohli všimnout, že jsem, že jsem frustrovaně jako zakroutil kamerou, to dělám, když jsem u té hry nasranej, na takže a tadyhle, ale to, to je pochopitelné, tady jsem prostě přišel o nějakých e, 12 damage do toho focha, ten foch měl být reálně, ne mrtvej, ale měl by třeba one shot, two shot. Takže tady samozřejmě trošku smůly, což té bitvě taky nepomohlo, je třeba podotknout, že kdybych třeba neměl tady tu smůlu, tak ta bitva mohla dopadnout jako vohodně jinak, vohodně jinak, ale nebudu předbíhat. Uh, horina. Uh, nabijím heaty, dávám jednu ránu za 380, uh, hledám si tady depresy a stíhám druhou APčkem za 413. Uh, trošičku low roli, uh, ale nevadí, hlavní, že jsem konečně dal nějaký damage. No a když se podíváme na minimapu, tak vidíme, že je to 5-5, uh, my hrajeme tak nějak mit. Uh, mám za sebou nějaký support, za nám ještě campí TDčko, no a tadyhle jsem, tadyhle jsem měl hodně greedy, tadyhle jsem měl hodně greedy potom tom damage, no a uh, v podstatě jsem za to dostal trest jenom jednoho hečka, od za nějakých ani ne 300, což není zas takový big deal uh, a řekl jsem si, že nebudu zkoušet tu druhou ránu do, do tý čtyřky, Dal jsem jenom tu jednu a nabím si, no a teďka, teďka se otáčím a řekl jsem si, že prostě lívnu. Vafle se tamhle spotla, já ji doměřuju, vidíte ten dlouhatácký aim time, ale pěkně tady rána zalítla na pás. Bohužel ta vafle stihla zajet, takže já opět dávám jenom jednu ránu z klipu, takže jsem tady nevyužil zdaleka ani svůj plný potenciál. No a opět nabijím a opět se snažím změnit nějakým způsobem úhel útoku, uh, překvapit enemáky s mojí pozicí, nebo prostě tak něco. A tadyhle, když nad tím přemýšlím, tak pravděpodobně byla chyba. Měl jsem si píknout tady, Měl jsem normálně píknout tady a zkusit dát rány té horině. Já jsem udělal to, že jsem uh, jel dál, což... Když na to koukám zpět, nějak nebyl úplně dobrý tah, protože já tady nemůžu nic dělat. A jediný, co můžu, tak je dostávat o to focha, který pravděpodobně kempí pořád tady, když budu hrát tady v těchto pozicích. No. Takže já tady sice vidím na tu IS-4. Uh, dávám jí tady ránu, zvedám dělo, on bounceuje APčko, dávám tady druhou. Uh, a, opět nabím. No, a vidíte, že mi pomalinku dochází hýty. ten stroj nemá úplně nějak nekonečno nábojů, podobně jako nějaký třeba jiný tanky, který, kde nejste schopni ty náboje prostě matematicky vystřílet za tu bitvu. Tady jo. A dělá to trošičku problémy s Amosetapama, protože měl jsem bitvy, kde mi došly hečka, měl jsem bitvy, kde mi došly APčka, měl jsem bitvy, kde mi došly díty. A v podstatě nejde s tím strojem najít úplně ideální, nebo takhle, vždycky, když budete mít fakt nějakou epickou bitvu, vám nějaký druh nábojů dojde, nebo vám bude docházet. Uh, takže to je jenom takhle, dávejte si pozor na tu munici, uh, nepletvejte úplně nábojema. Já jsem dal tady jednu ránu tomu Fochovi, velká škoda, že jsem tam neměl mm, o maličku víc štěstí na začátku, ten Foch fakt mohl být mrtvý. No každopádně teďka nabím, Tam uh, tamhle se objevila ta wafle, která vidím, že je na mě, takže já couvám, já couvám a potřebuju mít nabito. A schoval jsem se tady za ten baráček a tady se. Doufám, doufám, že si teďka udělám side-scrap. Udělám si side-scrap, dávám ty wafly jednu. Tady by měla být docela šance, že mě bouncne, což se bohužel nestalo, on mě probil za 680 a ujíždí. No a já tady udělám obrovitánskou chybu, myslím si, že už teďka. nejsem si úplně ne? možná ještě ne. Každopádně ta wafle, ta wafle stihne nabít. Ale podržel mě armor. A ta chyba tady ještě nepřijde zabijím tu wafli. tady potřebuji trefit tu E6. Což se bohužel nepovedlo. Tady to byl, to byl spíš špatný aim než cokoliv jiného. Takže tady obrovitánský throw. nedal jsem ránu té E6, to znamená, že na 99% ta E6 teďka není na dvě rány. Jede na mě prototypový TPčko A já už mám jenom strojku, která prostě sedí tady. A sedí tam. A bude tam sedět do té doby, než ta bitva prostě neskončí, bohužel. Každopádně já tady dávám ránu do TPčka, bohužel on mě probí a já mu dávám za nula, což je opět velká chyba z mojí strany. Uh, měl jsem, měl, měl jsem nějakým způsobem líp zamířit, uh, tady jsem si trošku ale jako vykompenzoval uh, tímhletím trekem s damagem. No a stále, stále nabím. já stále nabím. no ta je šestka, ta teďka na mě najíždí. Dává uh, dávám jí za 330, já mám skoro nabito, ale jde na mě prototypový TP, který má, který má prostě tisíc hápek, není na klip. Ta E6 taky není na klip, tím pádem já jediný, co teďka stihnu. Si podívejte se, podívejte se na tu další strojku. On nemohl přijet třeba sem, sem za tím barákem, dát jim dvě, tři rány. Nemohl prostě, potřeboval jít do růžku a prohrát tu bitvu. Uh, no takhle, abych ne, jenom nehlejmil jeho, já jsem tady tu bitvu sem, sem svým způsobem taky prohrál tím, že jsem Několik ran neproměnili, pravda, že třeba tak jenom 50% z těch neproměněných ran byla moje chyba ty rány na toho fucha bylo čistý RNG. Na druhou stranu ty dvě uh, uh, neproměnění rány do té 6. TPčka tady byla moje chyba. Uh, tady ta bitva mohla být třeba 8000 zemeč něco takového klidně. Uh, bohužel na, kdyby nehrajeme a kluci tady na mě už najíždi. Uh, já dávám ten klip. A6, kam ještě my ještě se hítím, ale TPčko má bohužel CRK. Uh, to znamená, že nemá problém a já teda umírám. Jeden kill, 6657 damage, 2180 nabouncováno. A bohužel tady ta bitva teda skončí uh, prohrou. Nebudeme vůbec nějak spojovat, ale prostě tady ta opice tady prostě zůstane a nebude vůbec nic dělat. Takže to můžeme klidně, klidně lívnout. Takže tak. Objekt 752, extrémně silný stroj, jste extrémně silný i proti desítkám. Uh, Tenhle ten tank je opět taková devítka, která by mohla být úplně klidně desítka, jenom kdyby se jí přidalo pár charakteristik, nebo upravilo pár charakteristik. Extrémně dobrý tank, uh, extrémně dobrý tank. Pokud někdy bude k dispozici, já vám ho stoprocentně doporučuju, uh, je to stroj, který bohužel docela omrzí, protože není pohyblivý moc a celkově prostě ty bitvy musí být dlouhý, protože potřebujete dlouhou bitvu. Když máte krátkou bitvu, tak s tím strojem prostě nejste schopný využít ten, uh, ten potenciál. Uh, potřebujete delší bitvy, ty bitvy jsou takový utahaný, na všechno čekáte, než nabijete, než nabijete interklip, když se otočíte. No ale když se opravdu dostanete do toho boje, tak jste schopný dělat hrozný brikule. První třída, bohužel to nebylo MK, což mi trošku překvapilo. High caliber, 6657 damage, 2200 nabouncováno. moc, moc hezký zárobek a teda a uh, zase opět taková V13. Takže, takže, tak, takže tak toliko k objektu 752. Do komentářů mi můžete napsat, co si o tomhle stroji myslíte, jaký je váš názor, případně jestli ho máte a kolik jste si nastřídili nejvíc damage, jestli ho máte. Pokud vám video líbilo, budu moc, moc, krát rád za palec nahoru a nezapomeňte taky odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy z mýho kanálu. No a to je všechno, my se vidíme u dalšího videjka, zatím se mějte ahoj.